Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme Brawl Stars, protože jste se o to hodně psali a nebudeme dneska hrát nic jiného než sola, stejně jako minule, ale tentokrát bude to s tím rozdílem, že nebudu hrát na počítači, ale na mobilu. Je taky ten důvod, proč nevidíte dneska kameru nebo neuvidíte můj face, ale myslím si, že to tolik nevadí. Důležité je, že se dneska budu moc soustředit a budu hrát na mobilu a budu moc ukázat ten svůj úžasný skill, který vlastně nemám. Tak jo, vrhneme se na to. Jo, ještě jsem chtěl vlastně zmínit, že pokud sledujete ty updaty, tak víte, že do hry byl přidaný nový brawler, který se jmenuje Rosa. Tady vám ji ukážu. Zkoušet ji ale nebudem, protože ji ani nemám odemčenou, ale tady to zkoušení proti botům je stejně úplně useless. A důležitý o ní vědět je, že je absolutně OP. Je sice dost možný, že v době, co tady to video sledujete, už byla nerfla, takže zase tak OP není, ale momentálně je to absolutní monstrum, který rozbíjí v podstatě jakýhokoliv jinýho brawlera, i když má třeba energy drink a měl by být o 200% silnější než ona. A důvod toho je jednoduchý, její ulti na ní v podstatě dává nesmrtelnost. Dobře, nesmrtelnost to sice není, ale zredukuje damage o 80%, což je tak strašně OP, že to snad není možný. Takže pokud na ní někde ve hře narazíme, tak prostě budu utíkat, protože mi ani nic jiného nezbyde. Tak jo, zkusíme dneska hrát za Daryla, měl by být docela dobrý na tady mapě, uvidíme. Budou tam meteority, je tam hodně volného místa, pár keřů. Uvidíme hlavně, výhoda Daryla je, že dokáže rychle rozbíjet ty boxy, takže potom můžeme být hnedka z začátku silnější, což nám dá větší šanci na výhru. Tak jdeme do první hry, uvidíme, kde se spawnem, hnedka tady je box z začátku, což je dobrý. Tak ten vezmem, dobrý, a můžeme dál. Další výhoda Daryla je samozřejmě to, že se mu nabíjí hnedka ultina. Tak jo, tady se dá ten keř, myslím, že tam nikdo nešel. Doufejme. Dobrý. A přesně jak jsem říkal, on dokáže ty boxy rozbít hodně rychle. Takže... Takhle tady jedno, že jsme sebrali 4 boxy. A tamhle už je ta Rosa. A já nevím, jestli tady v tom buši někdo je. Vypadá to, že ne. Tady můžeme vylutit hezky. A bude mít... se štěstím 6 boxů, což je fakt hodně. Většinou mám tak 2-3. A jsem spokojený, teďka mám 6, takže to je neskutečně OP. Ale proti Roze to je pořád nic. Kdybych měl třeba 10 boxů, tak před Rozou budu radši vždycky utíkat. Tak jo, teďka já myslím, že to kempneme nějakým buši. Budeme se tady spinovat do kolečka, když nebudeme s nikým týmovat. To se nedělá přece, že? A počkáme si do konce hry. A uvidíme, jestli k nám někdo přijde a budeme moct třeba ostřelit. A tady vidíte tu Rozu. Aktivovala ultinu a prostě sejmula Shelly nebo kdo to byl. Neměla vůbec šanci. Bohužel tady lítají ty meteority, což je taková nevýhoda, když kempujete. Ale už jsme v top 5. Což je pěkný a Rosa má 7 pointů. Jejda. Takže uvidíme, jestli to dokážeme dát na to druhé místo. Všichni se schovávají stejně jako já před tou Rosou. Tak jo. Myslím si, že jsme nejblíž. Dobrý, Shelly je dead. Samozřejmě. Ještě musela zabít, takže si, teda ne zabít, sejmout. Dobrý, já se na ní zkusím narolovat. Třeba nechám tam svajti, to bylo lepší, že? Dobrý, tak pojď, jedet. Super, máme 8 pointů. A už se zbývá jenom Poco. A když se nám nabije ultina, tak bychom měli sejmout v pohodě a to druhé místo v podstatě dát. Protože proti té Rose prostě nemůžeme nic. Tak já si nepočkám, že si době ultina. Pojď Poco, si dead, už nemůžeš stejně nic. A teď zase nemůžu nic já, protože tady je ta Rosa, která už se na mě tady spinuje, protože ví, že já nemůžu fakt nic proti ní dělat, pokud má tu ultinu, pokud ji nemá, tak... Jo, můžeme se jen tak narolovat tady do mlhy a přenechat jí to vítězství. Super, GG, well played. Dobrý, druhý místo, to nebylo tak špatný. Daryl je docela dobrý na té mapě, takže pokud ho máte, tak určitě ho hrajte. Pokud ne, tak máte asi smůlu. Jdeme do druhé hry, uvidíme, jestli nám půjde stejně jako ta první. A hlavně doufujeme, že tu nebude žádná Rosa, ale dost o tom pochybuju. Tak máme tady hnedka zase box. Super. Tam se další, a ten nám vezme Shelly. A hnedka to nejpadá zase tak dobře. Tady po nás jde Piper. Takže Tak to nechcem, to se mi nelíbí. Tam se Colt. Můžu přijít třeba blíž, aby jsme mohli sejmout, vím, že teďka on si nás všimnul, ale tenhle ten box jsme měli v pohodě vzít. Dobrý. Tady je Bo. Tady mohli jsme mu pomoct, si mu toho bula, vypadá, že se laguje. Tak má smůlu. Tak jo.
Kelly budem čekat zase a uvidíme, na koho se nerolujem a dokonce Rosa zhebla, což se velice divím. A ty Piper bychom to mohli opatit, že? Co to říkáš, Piper? U nás střílí Colt a já myslím, že radši zdrhnem. Tak jsem to posral. To byla zbytečná smrt, to byla hodně zbytečná smrt, minus jedna. Nevadí. Do další hry. Jsem úplně zbytečně pokazil, protože jsem se nechal obklíčit. Z jedné strany Coltem, z druhé strany Piper. Já jsem se na tu Piper bál narolovat, protože jsem viděl, že tam ještě byl nějaký jiný brawler, který mě mohl potenciálně sejmout. Tady je se Piper, sakra. Nech mě bejt. Tak opět se středu, tady je bohužel ten hnusný ještěr. Což je taky strašně OP brawler. Samozřejmě Leon hnusák. Tak. Dobrý, já ho tady nebudu zbytečně dráždit. Já jsem bohužel nevěděl, jestli tady někdo v tom křoví je, nebo ne. Myslím si, že ne. Rosa už to vymlacuje tam. Si počkám, ta Piper ví, že tady jsem. A nestrefila mě, super. Tak, Rosa už zabila Bula. Postupně zabije se všechny, že ano. Dobře, já čekám na hodnou příležitost, abych se mohl narolovat na tu Piper. Tak pojď. Dead, pojď. Pohoda. Dobrý, máme 3 pointy. A tady ta Rosa, ne. Tak to nechci zrovna fightit. Já si vím, že tady někdo je, čemu být za tím rohem. Zkusíme to. Dobrý, pohoda. Tak budeme čekat tady. Tak se můžeme na někoho narolovat a se ho hezky asasinovat. Tak jo, tady je Colt, který netuší, že tady jsme, že? To jsem posral, Ne, teďka to je obklíčený dvěma Coltama, super. Dvouma Coltama, ani nevím česky. Teďka tady někde číhá ta Rosa, co? Já myslím, že nahoře. Ne, tady na kraj. Ještě Leon je tady. Super. Utíkáme úplně pryč, necháme je, ať si to vyřídí mezi sebou. Já tady prostě počkám, když jsem vidět, ale to je jedno. Počkáme tady. Zabije se nám mezi tím Multina, super. Ještě můžeme utíct, nebo se případně na někoho zarolovat, ale oni už budou mít dost pointů. Leon je dead, což je dobrý. Tady jsme teďka teoreticky mohli sejmout toho Colta. Pojď, Rosa, dodělej ho. Dobrý, Rosa ho dodělá už. A bude zase druhý, yes. A tady si můžeme na ní spinovat, protože ona ví, že už v podstatě vyhrála. Jop. Konec, to prostě nejde. Super, Sele, musíš to nerfnout, hned. Dobrý, jdem do další hry. A zatím docela pěkný hry, až na tu prostřední. To se zbytečně pokazil. A jinak je to docela easy. Ale ta Rosa je hold tak OP, že to není možný ani. Nechápu, co si Supercell prostě myslel. Už předtím, než byla release, bylo docela jasný, že bude prostě hodně OP, ale nikdo nečekal, že až takhle. Tak jo. Otázka, jestli se námec Shelly skrývá ve křoví, nebo ne. Tady je El Primo. A já myslím si, že mu ten box asi nechám. Běž pryč. Jak si ten box. Když se pro ně nemůže, že bych ho zabil. A to samý platí i pro mě. Dobrý. To nebudu riskovat. Odrolujeme se, dobrý, počkáme tady ve křoví. Aspoň, chtěl jsem říct, že jsme si aspoň nebyli ultinu, ale jsem ji vlastně použil, takže to je úplně k ničemu. Zvlášť s Darylem. On už má 4 pointy. Hajzo. Dobrý, teďka jsme zase tak v dobrý pozici. Uvidíme, jestli někde je ve křoví. No teďka tam bude ten El Primo samozřejmě. Dobrý, počkáme se tady. Nejlepší strategie je prostě počkat si ve křoví, až bude hodná oběť blízko, tak se na ní nerolovat a zabít hezky. Tak se to dělá. S Darylem aspoň teda. Tak jako nikdo tady není. El Primo to šel sekat dolů. Zabil tam nějakou Shelly, což je dobře. Protože Shelly by potenciálně znamenala horšího oponenta. A tady je Bull, dobrý, pofajtí toho. A Colta. Já ho zkusím dodělat. Tady je další Daryl. To bylo bychom mohli sejmout, ale. Nerychlej, hajzo. Dobrý, tak ho sejme ten El Primo osmičkovej. A koukám, že tady není žádná Rosa, ale stejně mi asi nebudem nic moc. Nic moc udělat. Protože. On je dokonce na Star Power. Super.
Dobrý, hele, oni si pofajtěj. Co to je? Dobrý, zabil jsem toho Daryla. Pojď, ne. Víte, že jsem ho rašnul toho Elprima. Škoda, on měl strašně moc power cube, takže mě rozmás. Nevadí, plus 6. Tak, já nevím, zkusíme jinýho brawlera na závěr. Daryl je tady dost OP, ale zkusíme schválně něco jinýho. 95 ze 100, bohužel. Tak, co si dáme jinýho? Tak můžeme zkusit taky toho Elprima, když nemyslím si, že bude zase tak OP jako ten Daryl třeba. Ale uvidíme, jdem na to. Dost lidí ho tam hrálo, takže proč ne? Tak jo. Vezmeme tady ten box, co nejrychleji. Super. Stejně jako Daryl může ty boxy rozbíjet v podstatě hodně rychle. A strašně moc brawlerů se ho bojí. Jediný counter v podstatě na něj je tady právě Shelly. Super, kterou jsme tady hnedka tady potkali, děkuji. No. A my jsme rychlejší než Shelly, takže bych ji měl utíct v pohodě. Doufám teda. Jdeš pryč. Tak utočím tady za rok, potřebuji se dohýlovat. Už mám možná ultinu. Budeme si utočem, musíme zase schovat. To prostě nic jiného tady nedá dělat s těma brawlerama, co jsou na blízko, že jo. A budem doufat, že tady v tom keři nikdo nebude. Oh, Leon, no tak jsme málem dead, Tady víte, co čtyřkový Leon dokáže udělat. Proti El Primovi, který by měl být v podstatě nablízko nejsilnější, ale... Leon není OP, ne. Tak já tady prostě se schovat zase, ale bohužel mě tady obklíčí mlha za chvíli. Takže já tady budu zase v kleštích a... Jo, tady je Shelly, ou. Tak to jsem si teda naběh hezky. Tak jo, za El Prima to asi nepůjde. Za El Prima to asi tak dobře nepůjde. Tak zkusíme... Který by tady mohl jít hezky, tak zkusíme Bowa. Minule jsem s ním dost prohrával, tak ho nemám na 3 stání. Tak snad to dokážeme třeba vrátit, uvidíme. Na závěr si dáme jednu big game. A tady je Serota, super, no tak to jsem, ten box můžu nechat. Běž pryč. Nejrychlá, co? Mě dožene, samozřejmě. Samozřejmě, že mě dožene. Už 40 hápek, utíkáme. Dvě rozy, super. To jsem potřeboval přesně. A nemáme žádný box. To nejpadá vůbec dobře. Někdo tady v tom keři? Ano, samozřejmě, to je ta roza, ne? Ne. To jsem nechtěl. A můžeme tady zčikanovat na dálku. Pokud bych se samozřejmě trefoval, že? To je chytrá. Tak kde jsi? Pojď sem. Dobrý, máme se mi sejmul. Na dálku nemůže nic, ale je dost rychlá, takže... Když se moc přiblížíte, tak vás dožene a ultinu pak zabije. Tak já budu doufat, že tady nikdo není v tom keři. A pokusím se sebrat náš první box. Tak a dobrý. No, to byla chyba vůbec. Proč vůbec doufám ještě v něco tady v tom světě? Proč vůbec doufám? Dobrý, jdem ještě jednou za Bowa. Tohle půjde. Myslím, že byli tak naivní. A to v podstatě ztroskotá vždycky polovina mých her. Vždycky si říkám, v tom keři nikdo není, ne. A to vždycky tak vypadá, mě se vyhnou a potom vyskočí Roza, která je vlastně nejvíc OP a sejme mě, super. A my zase nemám žádný box, protože tam byl Bull. Vyskusíme tady sejmout Broka. Aspoň se na něm nebijem ultinu třeba. Nebo on na nás, a pak nás sejme, že? Dobrý, utíkáme. Utíkám. Jakmile prostě máte špatný start bez žádného boxu, tak je to potom problém skrze celou tu hru. Dobrý, ještě jeden a máme 0. Takže... Doufíme, že aspoň neprohraju. Že mínus beru jako prohru, že jo? A Bull už tady na mě číhá, že? Tak já pokusím někam utíct. Někdo tady v tom keři? Samozřejmě, že jo. Bull, že ano. Tak.
Další bull. Jsou úplně všude. Super, teď jsem tady zase obklíčenej. Nebyl už. Já si jenom 6. Že už minus nedostanem. Brock fightí, ale prýma, možná bychom mu mohli pomoct. Tady v podstatě týmnem proti němu. A nebo se oni týmnou proti nám. Ne, ne, ne! Kurňa! Nedopadlo dobře. Ten Daryl na týhle mapě mi jde prostě nejlíp. Tak jo, dáme si teďka Pem. A nepůjdeme s ní žádný z těch modů, půjdeme Big Game. Tak jo. A no. Dáme si třeba Rewards krát 10. Uvidíme, doufáme, že to vyhrajeme. A doufám, že padne ta roza, pokud by padla z nějakého z těch boxů. Budu mít tak 3, jo. Víc ne. Tak bychom za ní dali ještě jednu hru. Uvidíme. Jdem na to. Tak já doufám, že proti nám nebude velká roza. Dobrý, pohoda. Tak jo. Dobrý, se to dokážem uhrát po ty 3 minuty. Trošku se mi to seká. Chyba není na vaší straně, ale u mě. Colt je jako velký brawler, tak je docela OP. Třeba velký damage, že? To je mi dost pomalá. To je hlavně dobrá jako ten velký brawler, že jo? Oh, oh, oh. Mě málem sejmul. Si počkám, tam křoví. Tak, si měl sejmout. Já nemůžu strefit vůbec, on utíká strašně rychle. Oh, a teďka mě sejmul tu ultinou. Pěkně to hraje. To nevypadá zase tak dobře. Pojď, kde pak je schovaný. Hlavně používám moc auto-aim, což je chyba. Ale utíká tak rychle, že mi nic jiného nezbývá, protože nestíhám mířit. Dám se tady heal. Tak, že tady trošku sevřeme. Dobrý, pěkný. Tak se mi to líbí. Tak Shelly, pojď do něj. Narvi do něj ultinu. Oh, zničil můj turitu. Dobrý, Shelly do něj narvala tu ultinu, čím ho zpomalila. Pěkný, my si tady nabijeme ultinu. Na něm. Ale on nás sice zabil. Nevadí. 37 života. 37% mu teda zbývá. A já si myslím, že se to mohli stínout po 3 minuty. Vypadá to dost nadějně. I když nevím, jestli to má být po ty 3 minuty. Už si nepamatuju. Že Big Game zase samozřejmě nebylo několik týdnů. A teďka je tady v rohu a nemůže vůbec nic. Dojď, jdem do něj. Pojď. Super. Vyhráli jsme 44, tak to určitě dostaneme dost bodů. Vyhráli jsme. Super. A dostaneme 220, takže bude mít 3 boxy, přesně jak jsem říkal. Tak jo, uvidíme, jestli toho padne ta roza. Když dost pochybuju, šance je asi necelý 3%. A když přece jenom padla, tak si zahrajeme tu jednu hru s ní. Uvidíme. Tak bohužel vždycky padá jako první, myslím, ty brawleři. Nevadí, tak dneska to byly docela dobrý hry, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě hoďte do like. Pokud ne, klidně dejte dislike, pokud chcete další věc z Brawl Stars nebo z nějakých jiných her, nebo třeba z Premiere Pro a After Effects, tak určitě hoďte odběr a uvidíme se někdy u dalšího videa. Takže zatím, čus bus.